Po vložení paměťové karty a SIM karty do fotopasti vlezeme do menu, dáme nastavení fotopasti, najdeme na položku stáhnout PC software na SD kartu a stiskneme tlačítko OK. Poté fotopast přepneme do režimu OFF. Nyní provedeme připojení fotopasti pomocí kabelu k počítači či notebooku. Po připojení fotopasti k počítači zapneme fotopast do režimu test. Fotopast se nám sama přihlásí jako vyměnitelný disk. V tomto případě je to vyměnitelný disk E. Otevřeme složku a v ní otevřeme soubor PC Tool. Poté se nám zobrazí tato tabulka. V okénku vybereme možnost SMTP kamera a stiskneme tlačítko SMTP setup. V této tabulce zvolíme v okénku SMTP mod manuál a v okénku GPRS status VGA. V řádku APN napíšeme slovo internet. V řádku SMTP server napíšeme smtp.seznam.cz. Do řádku port napíšeme číslo 25. Do řádku sender napíšeme e-mail, na který chceme, aby nám fotopast zasílala pořízené snímky. Do řádku password napíšeme heslo k tomuto e-mailu. Do řádku e-mail 1 zopakujeme e-mail, který jsme psali do řádku sender, čili e-mail, na který chceme, aby fotopast zasílala snímky. Dále stiskneme tlačítko Select, vybereme vyměnitelný disk, po kterým se přihlásila fotopast, potvrdíme a dáme generovat. Veškeré nastavení se nám tímto uložilo na paměťovou kartu a my ji můžeme vložit do fotopasti. Fotopast vypneme, vložíme kartu, zapneme do režimu test a počkáme, jestli byla aktualizace úspěšná. V tomto případě ano. Nyní si vyzkoušíme, zdali fotopast odesílá fotografie na e-mail, a to jednoduchým způsobem pomocí menu. Najdeme na SMTP nastavení, dále vyhledáme položku SMTP manuální test a stiskneme tlačítko OK. Fotopast právě udělala snímek, který se nyní přenáší na e-mail. Pokud nebudete chtít dělat tento test, můžete fotopast přepnout do režimu on a počkat 5
až 10 minut, jestli Fotopast odesílá fotografie na váš e-mail. V případě zvolení tohoto způsobu Fotopast zobrazuje, že přenáší daný snímek a v případě úspěšného odeslání napíše úspěch. Snímek byl odeslán. Nyní se můžeme podívat na snímek do e-mailu. Jak vidíme, snímek na e-mail dorazil.